Bonjour, good morning, guten tag, aloha, kalimera, dobrý den. Mé jméno je Dominik Hegmon, toto je můj kámoš, hasičák Oskar a dneska tady pro vás mám video, ve kterém vám řeknu jediný dva důvody, kdy se vyplatí investovat do protipožárních půdních schodů. Půdní schody. Náš domov. Všichni chceme být v bezpečí a chceme, aby jsme ten domov měli bezpečný, aby se nám tam nic nestalo. Natož pak, jestli máme třeba krbová kamna, nebo jestli máme krb v obýváku a bojíme se toho, že by k nějakému požáru v naší domácnosti mohlo dojít. Potom je do protipožárních schodů dobré investovat. Často to ale není jako z rozmaru, že bychom si řekli, protipožární schody se nám líbí víc než ty vedle, anebo že by jsme si chtěli připlatit pár tisíc navíc. Jde o to, že pokud máte strach o svoji domácnost a chcete jít bezpečnou, hora, vzhůru do toho, kupte si je. Tyto protipožární půdní schody mají totiž speciální vložku ve svém výku, která dokáže požáru vzdorovat. A to většinou 45 minut, 60 minut, v některých případech i 120 minut. To byl teda první důvod a tím je vaše vlastní rozhodnutí o tom si zbezpečnit svoji vlastní domácnost. Pokud ale nechcete zbytečně investovat do půdních schodů s protipožární ochranou, pak můžou nastoupit třeba úřady, třeba stavební úřad, který vám řekne, podmínkou kolaudace tady tohodle nového prostoru, který stavíte, jsou prvky s protipožární ochranou, a to i půdní schody. To znamená často u novostaveb, které nejsou jednotná stavba, ale jsou součástí třeba řadovek, anebo u průmyslových nebo komerčních budov, technických místností nebo garáží, je to často podmínkou kolaudace a bez toho se holt neobejdete. Takže tyto dva důvody jsou opravdu ty jediné dva legitimní pro to, abyste si dobrovolně nebo nedobrovolně pořizovali půdní schody s protipožární ochranou. A kdybyste si nebyli jistí, jestli pro svoji domácnost ty půdní schody vybrat, jestli je zvolit, jestli nad tím vůbec uvažovat, tak se nebojte klidně obrátit buď v případě novostavby na vašeho projektanta, nebo na stavební úřad, anebo můžete zavolat na místní hasičský sbor. Ti by vám měli říct, jestli pro vaši stavbu, pro váš konkrétní účel jsou protipožární schody a jakékoliv další protipožární prvky potřeba. Takže tohle je naše další video, které vám má pomoci s tím, abyste neutráceli peníze za něco, co vlastně nepotřebujete. A pokud se vám video líbilo, nebojte se nám dát tady vpravo dole odběr. Takovýchhle přínosných videí tady teďka bude spousty, takže nás sledujte. Nebojte se nám dát ani to se mi líbí a do komentáře nám napište, co dalšího by vás vlastně zajímalo. Mé jméno je Dominik, tohle je můj hasičák Oskar, jsme z Buildexu a moc děkujeme za sledování a vidíme se zase příště. Naschledanou.